jsem Vojta, mé jméno je kanálu Sportman, asi. Dobrý. Dost toho keca. Proč jsem se pojmenoval na kanále Sportman? Když jsem se dřív jmenoval klasicky prostě Vojta Král a teď prostě z ničeho nic, boom, Sportman. Proč? Otázka asi lehká. Asi. Začal jsem se tak nějak už nějaký ten pátek věnovat sportu. Ráno jsem 10 kliků, 20 kliků, 20 kliků, 20 kliků, 20 kliků. Dohromady 4 od každého. Ale strašně mi to teď kazí nos. Nemůžu teď natáčet videa, protože se sami. Mám úplně popraskaný nos, ale jako úplně. Prostě a většinou prostě furt dělám, takže mě to svědí, tak dělám furt tady to. Mě to strašně svědí, to popraskaný a prostě já už nevím, co s tím, ale začal jsem asi tak před 3 měsícema na mrzáčkem, protože ty taky něco nevíš, jo? Nebo jo? Já nevíš. Začal jsem, že před 3 měsícema prostě jsem začal. Šel jsem do nějakého nejmenovaného obchodu a tam si koupil z naší známé gripy. Tady ten se používal, jo, asi víte. Byl prostě můj známý. Jo, strašně jsem ho měl rád, jenomže jí já fakt strašně, když jsem si ho v kámě takový rozbalil, jo, klasika. A teďkom už jsem jel a už se nemohl. Ale teďkom normálně jedu. No, to bylo 2. A potom jsem si tam dalším nejmenovaným obchodu koupil další, který je 3 dní a ten už je sice tvrdší. Mám ho teda radši, protože se mi s ním lehčejš. Je to kroužek, ještě takovýhle tvar, no. Je to kroužek. Prášku, já nevím, jestli kvůli světla bude uvidět, ale kámo jako nejde tam se to vidět, co? Asi co? No down. Kámo. Tady mám nějaký letvor. Jo, počkej. Kámo. To mě to strašně bojí ruka. Můžu zkusit ještě tu druhou? Abyste dali, co mám, tak o tom ani nevím. To se velmi neoset. Jo. Taky něco maličkého tady. Naučit se asi mám. Takže by to bylo úplně polský, jak to neříká. Posouval jsem hlavně pravou, ne moc levou, jestli slyšíte pračku, nemůžu. Bereme. Teď jsem se taky usouval. No a začal jsem se bavit s spolužákem víc a víc. Potkal jsem jeho mladšího bráchu, který chodí na parkour. Zrovna do naší tělocvičny, do naší školy. Jo. Takže OK, bylo to celkem vcajk. Šel jsem tam potom asi po nějaký té době, co si známe, tak jsem tam prostě šel taky. No a myslel jsem si, že to bude klasický, jenomže jako podívat se, jo, jsem tam něco se protáhnout. To jsem myslel, že asi tam mě čeká. Ne, nečekal mě tam nic. Podívej, já ču na sebe, tady toho, a kouka, ale vidí mě to, jak když jsem čuměl tamhle někam. Prečo? To někam fakt rozdílovalo, cože? Tu. No a vlastně začal jsem dát cvičit. Začal jsem se dát s ním bavit, jo. Takže jsem se teda zapojil.
jo. První den udělal jsem jeden skok, jo. Jako parkour jsem se už věnoval, ale udělal jsem teda jeden skok a dopadlo to teda jako... Já nevím, furt tak vypadám, kámo, na tom záběru. Kámo. Ok, dobrý. Takže teda... vůbec to nevadí. Dobrý. Takže teda... Byl jsem tam, jo, bavilo mě to. Stojí to sice... asi 1500 měsíc. Tak si nevím. Ale... nevím. Jestli chodit, jestli ne, nevím vůbec, poraďte. Jo. No a... napiju se. Mám nejlepší pití asi. Nočku asi taky nebudu ukázat co. Počkej. Dobrý, tohle asi můžu. Takový šampus. No, by the way, dáme vám 3 otázky, které můžete dát do dokumentů. Za první. Vůbec. Edit. Za druhý. Proč furt na tom, kam vypadám? Že mám jedno oko malý. Jako fakt malý, kámo. Druhý vole velký, byl zržený takhle. Co mi robe? Kámo, ale to je takhle. Já nečumím do tohoto objektivu, který je někde tady, ale čumím semka, tak já čumím teď fakt na sebe. A on mě to teď možná, jak kdyby jsem čuměl prostě, nevím, třeba na ty pastelku. Tady fakt musím čumět semka. To je strašný. Já chci být youtuber. Ne, já skvěle. Dobrý no, zrychnu tady to video, už chtěl jsem natočit asi 2minutové video a už to trvá 8 minut. To je úplně nice. Ježiš, já se nemůžu přestat koukat na sebe normálně, já nevím, ale furt po mě to jak zrcadlo, a znova. Tohle to prosím jde nějak vymazat jako tady ta obrazovka, kde právě svítím. No dobrý, to je jedno, asi si budu otáčet takové, protože jinak asi nevím už. No dobrý. Dobrý. Takže teda. Přejmenoval jsem se, protože jsem se začal věnovat sportu, začal jsem chodit, budu chodit na parkour. Furt mám zase trénink, zase to mám komplikovaný s knihovnou, ale to mám jen v úterý. Zase ještě chci začít chodit do posilovny, tisícovka pro mě za 3 měsíce 15. To myslím, že je celkem dobrý, ne? Poslední komentář. Takže tak, zase zpátky do utážkám. Dobrý, jedno, konec. Takže první edit. Snažím se to udělat teďko, tak aby se mně něco tak líbilo. Mně se nám jdu hlavně o ty přechody, ale když tam vlastně chci dělat přechody, tak vlastně tam musím udělat... Ne, tady musím vlastně udělat videí, do prdele. Bože, to je jedno. No a tady edity. Sice budou horší kvalita. Proč? No prostě přestěhovali jsme se, nemám teď počítač a proč jsem tu jedničku, proč nevím. Přestěhovali jsme se, nemám počítač, jo. A asi
OK, vlastně začal jsem se věnovat sportu. Otázka první, to jsem vlastně říkal, to jsou ty edity. Druhý, kvalita. A třetí, co by se měl udělat asi za 20 doby. Já nevím. To je něco, jak to řekl přesně, jeden youtuber. To znamená, když jdeš po milion a musíš slavit 500 000. Je to stejný třeba, když běžíš maraton, když sám běžíš maraton a začneš oslavovat v půlce toho maratonu vítězství. To fakt prostě nechceš. Jedno, dobrá. No a prostě, jo. Ty vole, mám špitovku, já jsem. Dobrý. Takže prostě ta jednoduchý, proč jsem můj kanál přejmenoval. Kdo viděli, tak asi viděli to. Já se furt nemůžu přestat koukat na sebe, vole. Poraďte mi prosím, co s tím mám, kámo, dělat, takže to je 4. otázka. Co s tím, kámo, mám dělat? Protože já tady, jak mám normálně, točím tu normální telefon, tady máme čas, tady máme kamerku a tady máme, prostě tady máme sebe a já si tady přesně na sebe koukám furt, ale furt. Vypadá to, kdyby jsem byl nějaký úplně světový, ale fakt, tak. Bož. Nevím, co jsem řekl, ale OK, asi jsem něco řekl. Něco, co znamená, něco, nevím. Ale nevím co. Takže teda jednoduchý, pak se to přejmenovalo. Myslím, že to teda ta bylo lepší, než být ta král, prostě klasika. Jo, nevím, prostě. Mě tam bylo až tak trošku jedno. Chtěl jsem se přejmenovat kvůli tomu, že tam bude většinou sporty a tak, jo. Chtěl jsem udělat původně lepší třeba, že skočím z nějakého plotu, udělám tam třeba parkotou, nebo utrmalec a pozdravím, jo. Přijdeme domů, bum, dokončím to video. No, bude to nevyšlo. Dobrý. Tak, to asi bylo jediný. Na otázky se můžete ptát asi taky v komentářích. Budu teďka mohu odpisovat každému. Dobré každému. Jo. Když tak TikTok. Příští videu dáme ještě za hodinu. Dobrý. Já neslyším ten stůl dobrý. Tak, vidím. Čau.